Ahoj všichni, já vás dám u dnešního videa a dnešní video mám k tomu pár poznámek. Za prvý není to vlogový video, protože dneska mám tady jednu takovou věc, kterou chci natočit normálně. Druhá věc, tohleto video točím hnedka brzo ráno, co jsem vstala, protože je krásně, takže jsem taková trochu ještě ospalá, tak pardon. A za třetí, sluníčko má dneska trošku změněný nálad, protože občas svítí hodně, občas svítí málo, občas nesvítí vůbec, nevím, takže možná tady budete mít různě rozházený světlo, ale vám to podle mě nevadí, protože sluníčko máme všichni rádi, takže když tady bude, nebude, je nám jedno. No a dnešním videu teda budu rozbalovat Jojo Siwa batoh a vidíte nádherně, jak se třpití a ano, kvůli tomu, co jsem koupila. Že nejenom, že je to Jojo Siwa prostě, že je to jako originál Jojo, ale že jsou tam tyhle ty oboustranný flitry nebo prostě tyhle ty úžasný skvělý věci a tady jsou všude, tady taky. No a ten batoh je teda plný nějakých věcí. Takže jdeme to společně rozbalit, takže já to rozdělám. Radši jsem si vás dala trošičku víc na stranu, protože mi přišlo, že tady to sluníčko dělalo trochu stín. Každopádně, pokračujeme v tom, co jsem říkala. A první věcí, kterou dneska vydám, bude... Já nevím. Tak jo, tak dobře, už jsem se rozhodla. Prostě vydám dvě věci a pak vydám další dvě věci. Takže teďka vydávám dvě věci a těma budou... Takovýhle Jojo Siwa balíčky. A já nemůžu přestat se usmívat, protože prostě já, když jsem to viděla v tom obchodě, tak jsem myslela, že prostě umřu a musela jsem mít dva. Akorát teď všichni máte úplně určitě velký oči, všichni si říkáte, oh my God, kde to koupila, chci to. Koupila jsem tohleto v Claire's, ale tahleta věc stojí 469 korun. Takže je to strašně drahý a myslím si, že většina si to nebude moc dovolit. Proto v tomto videu otevírám rovnou dvě, abyste viděli, co tam je, i když teda tady zezadu je to takhle nakreslený, ale i tak. No a teď jedna věc, pozor. V některých těch balíčkách je podepsaná Jojo kartička. Akorát tadyhle nechci rozbít Jojo, protože ji udělali otevírání přímo uprostřed v obličeje. Tak použiju svoje zuby. Jo. Takže otevřela jsem to takhle šikovně tady na straně. A... Oh my gosh. Ok. Takže, vyndávám vám první věc. A tou první věcí je jedna z těch mašliček. A mně se líbí všechny, takže ono je to asi jedno. A máme tady Jojo mašli jednorožčí nádhernou takovouhle růžovou. Ale když se podíváte na ty hvězdičky, tak oni jsou fakt jako lesklí. Oh my God, lesklí, jo. To je cute. Mám další Jojo mašli, mám milion Jojo mašli. Nevím, co s nima už, ale Jojo mašle, když se dají pořád sbírat, tak ať se sbírají. Já tam takhle nakouknu. A já tam nějak moc nevidím, nevadí. Takže vyndám další věc, která mi asi nejde vyndat. A vypadly dvě, dobře, nevadí. Mám tady jednu věc a to jsou teda tyhle ty mini mašličky s vlasama. A konkrétně teda mě, já nosím hodně růžovou a fialovou, takže mě by se asi hodila růžová a fialová. Takže mám tady růžovou. A v tom dalším by mohla být fialová. Doufám, že nebudu mít stejné věci, to by mě trošku naštvalo. A ty vlasy teda vypadají takhle, na mě jsou možná až moc krátký, bych řekla, ale jinak super. Já miluju tyhle ty mini mašličky, takže tahle mini mašlička je hrozně cute a fakt se mi líbí. Zase jsou tam prostě lesklý hvězdičky, je to hezky udělaný, teď mi odletěl bordel. Ale pořád ještě máme dvě věci jako surprise, podívám se, jestli náhodou se tam někde neschovává moje podpisová kartička. Fakt ne. Nechceš k mamince. A mám tady ještě dvě věci. První z nich je náramek. A na tomhle tom náramku je originál Jojo Siwa logo. Jednoduše si můžete nechat jenom tohle ten náramek. To logo si z toho sundat. A pak si to třeba tavnou pistoli nalepit na svoji mašli a máte z toho Jojo mašli. Jak jednoduché. Okej. Já myslím, že je to
Já myslela, že je to odznak. On to není odznak. On je to něco lepšího. Ona je to takováhle unikorní zlatá třpitivá samolepka, ale veliká. Wow, to je mega cute. To je hodně, hodně, hodně cute. Takže to byly 4 věci. A teď začínám mít pochyby, že budu mít něco, nějakou tu kartičku, protože za prvý, proč by se objevila zrovna u nás v Česku, a za druhý, nikde tu žádnou necítím. Něco cute, vidím něco mega cute. Takže první, co mi vyleze, bude mini mašlička a je tady modrá. Trošku jste se mi asi posunuli, asi. Modrá mašlička, už nevím, co jsem říkala, nepamatuju si to, takže to jdu prostě rozbalit. A tahleta mašle je nádherná. Fakt mega krásná. Ona tady má teda udělaný copánek a pak tady má normálně vlasy. Ale mně se hrozně líbí, jak tam má úplně milion těch třpitivých, co to je. To jsou kamínky, ty jsou krásný. Žádná kartička. Ach jo. Takže máme tady unikorní mašly. Normálně fakt unikorní, který jsou opět takový lesklý. Zívám. A je tady mega cute to, že vlastně tady je, no každopádně Jojo, jak jsem říkala, ten pidi-midi odznáček, nevím, jak se tomu říká, je to takový jako takový korálek, protože ono je to jako přišitý. Každopádně krásný unikorní, podívejte se na ně zblízka, jak jsou nádherný, jak se lesknou. A ten cute detail, jak jsem říkala, tak jsou tyhle ty kamínky, ty jsou fakt krásný. Takže to je Jojo mašla, je to veliká mašla, oproti té mojí je fakt veliká. A mám tady dvě věci, gosh. Tak jo, první věc je teda zase opět ten náramek s tím stejným logem, takže znamená, že si můžeme opět vyrobit další klidně mašly. A a teď ta samolepka, to se zblázníte. Mně se mega moc líbí, já už vím, co s ním přesně udělám, ale neřeknu vám, to je to tajemství. A je to takováhle Jojo mašle s Jojo logem. Moc cute, oh my god. Takže teď bych to zhodnotila. Za mě teda ty věci, jakou mají hodnotu v tom obchodě, v Claire's, tak za tu cenu, jako to tam je a je tam toho víc než za 469 korun, protože sama o sobě tahle mašle, myslím, stojí 350 korun, jo. Takže, ale jinak, kdybychom si to vzali, prostě celkově Claire's, kdybychom měli si koupit tuhle mašle za 350 korun, tak to je úplně, jo, takže ceny jsou tam šíleně vysoký. A vím, že si to většina z vás nemůže dovolit, ale vím, že díky mým videím spoustu věcí můžete vidět, které byste třeba v životě nevěděli, jak vypadají, nebo prostě celkově. Já jsem z těch věcí nadšená, zbožňuju, protože já miluju Jojo má nejoblíbenější zpěvačko, youtuberko, herečko, tanečnice, jo, ale ty věci má fakt drahý. Každopádně, tenhle ten batoh je pořád ještě plný nějakých věcí. Máme tady celkem dvě věci. Jednou z nich je plyšová Bobo. Je to takovýhle normálně plyšák, normálně fakt pes. A má tady takovouhle Jojo mašli a ještě ke všemu má takhle sukni. A má teda napsáno Bobo. Takže chci hrozně hýbat. Jinak zase má opět tolik chlupů, že jí ani nejsou vidět oči, ale má je tam. A má takový tvrdý nosánek. Jinak je celá měkoučka a já jsem s ní už spala tuhle tu noc. Takže pořád jí ale vydržela originální cedulka, jo? Tu jsem tady pro vás nechala, jenom abyste si nemysleli, že jsem to někde vzala, fakt jsem to koupila, takže tak. A jinak pro zajímavost Bobo stojí 550 korun. Ale Claire's má takovou akci celoroční pořád, 3 věci plus 3 věci zdarma, takže koupíte 3 a
tři jakoby s nejnižší cenou dostanete zadarmo. Takže mám právě mi tady lítá vosa. Ne, to je můj potužek. A teď poslední věc, která se vám bude asi líbit nejvíc, je takovýhle Jojo Siwa 10denní kalendář. Je to tak, když máte asi nějakou speciální příležitost, tak prostě počítáte třeba 10 dnů, tak každý den si rozbalíte jednu věc. Ale já to rozbalím v dnešním videu, protože já to nevydržím. Protože kdybych já měla nějakou speciální příležitost, jako třeba Jojo Siwa Meet and Greet, tak to je až za 2,5 měsíce. Ale ano, za 2,5 měsíce mám meet and greet s Jojo a ten batoh tam jede se mnou, proto jsem se ho koupila. A určitě některý z těch věcí taky. Takže teď jdeme rozbalovat ten pěti kalendář. Jinak ten kalendář stojí 699 korun. Pro zajímavost. To je moc cute. Viděli jste to? Normálně pod tímhle s tím obrovským Jojo Siwa Celebration srdcem se ukrývala malá boubou. To je tak roztomý. Bylo to dost složité, ale nakonec jsem tu samolepku odlepila bez jakýchkoliv poškození, jenom trošku pomačkaná je, protože ten igelit je mega zmačkaný. A nalepím si ji takhle tady ze zadu, abych ji tam prostě měla, protože když vám ji dají takhle na igelit, tak je asi jasný, že ji prostě už nikdy neuvidíte. Že ji normálně lidi vyhazují, ale já to nevyhodím, já ji mám tady, je hrozně krásná. No a teď teda jdeme otevírat tohle z ty políčka. Já se tak strašně moc těším, takže číslo 1. Já jdu k vám blíž, ať to vidíte. Takže já se na to nechci roztrhnout. Už to jde. Co tam je? Vidíte to? Máme tady první věc, která bude možná pro některé nemoc zajímavá, ale mimochodem je mega krásná, jo. Je to takovýhle Jojo pilníček na nechty, ale když se podíváte zblízka, jak moc krásný detaily a vůbec jaký obrázky na tom jsou, včetně Jojo loga, to je mega, tohle to je na výstavku, to se nepoužívá, prosím vás, to je prostě až moc roztomilý na to, aby se to používalo. Každopádně, to byla věc číslo 1. Věc číslo 2, anebo víte co, já bych to nestratila, tak to dám dovnitř. Pak tě mám, malá tady nahoře. Diváci se podívají jako první. A já už to vidím s váma, co to je. To jsou Jojo třpitky. Já mám miliony Jojo třpitek. Jestli jste viděli vlog z Jojo Siwa turné, tak určitě jste viděli i můj balík plný Jojo třpitek. Ale tyhle ty jsou nějaký jiný. Za první bílý nemám a za druhý takovýhle krásný logo, na tam těch asi jsou, ale tadyhle to je myslím jiný barvy. A jsou to takovýhle úplně bílý, nádherný třpitky. To je mega moc cute. Políčko číslo 3 je opět mrňavý, já už chci nějaký veliký, a to bude v desíce, že jo, tam bude určitě nějaká mašlička nebo něco. Jej, máme tady lak na nechty. Doufám, že je to lak na nechty. A jak ho vyndám? Psík. Já to nechci roztrhat. Wow, no dobře, nevadí. Takže ukážu vám to takhle uvnitř. Tady máme takový modrozelený lak na nechty. A já hodně pevně doufám, že ho pak zvládnu vyndat. Asi pomocí nějaký tušky nebo něčeho, nějaký pinzety asi to vyndám. Každopádně čeká nás dalších 6 políček, takže ještě políčko číslo 4 s unicornem. V sedmičce podle mě bude další lak na nechty, ale já vás nechci nějak jako spoilerovat tady. Takže co máme? Joj, to jsou pidi-midi samolepky. Někomu se to možná může zdát jako úplný blbosti, ale já miluju tyhle ty samolepky, protože já takovýhle samolepky fakt zbožňuji jako detaily takhle, když třeba mám nějakou akci nebo naopak Jojo Siwa koncert, na který si právě schovám tyhle ty konkrétní, takže ty tady zůstanete až za 2,5 měsíce, že pro vás přijdu. Tak a máme tady číslo 5, co by mohlo být v číslu, a tam bude další pilníček asi. Zkuste si tipnout do komentářů, co si myslíte, že tam bude. Já jsem se normálně jsem se spletla.
Máme tady jelení lůj a kdo mě sleduje dlouho a všude i na Instagramu, tak ví, že já jsem úchylná na jelení loje a lesky na rty. A právě jsem ho i otevřela, víčko tam někde zůstalo. Tenhle ten jelení lůj je strašně nádherný v tom, že to je prostě Jojo síva a že se celý takhle leskne. Nádherně voní, ježiš, já jsem se do něj zamilovala. Čeká nás číslo 5. Ne, to jsme teďka měli. Takže číslo 6. A to je už trošičku větší políčko. Tada, oh my God. Máme tady středně velikou Jojo Maše a já ty středně veliký mám nejradši, to je tahleta konkrétně. A tahleta je stejně veliká, omlouvám, máme tady Jojo Mašle, je to teda donutová mašle. Máme tady opět originál Jojo logo. Oh my God, cute! Tak jo, máme tady další Jojo mašle, která je mega cute. Všechny Jojo mašle jsou strašně cute. Prostě Jojo mašle jsou všechny úplně úžasný. Každopádně všechny mašle na světě jsou úplně úžasný. A jdeme na políčko číslo 7. Které máme tady, je takový duhový srdíčko. Máme tady další lak na nechty, další věc, kterou nebudu moc vyndat určitě, no jasně. Takže je to takový ale růžový holografický lak na nechty, na který se moc těším. A máme poslední 3 políčka. Tak jo, políčko číslo 8. Tak jo, dívejte se. Máme tady další mašly, nekecejte. Ale tahle ta je moje oblíbená. Fakt, že jo. Já mám strašně ráda tyhle cty. A tohle je teoreticky ono, protože tam je prostě jenom pár těch kamínků. Oh my God, ona je duhová. To je můj nový fakt oblíbenec, další. Miluju, miluju tohle tu mašli. Není mi to jako krásná. Nádherná. Miluju mašle. Alrighty, jdeme otevřít poslední 2 políčka. Jdeme otevřít číslo 9, kde je takovejhle donut a číslo 10 je takovejhle krásnej peksáček boubou, který vypadá docela hodně podobně jako moje boubou. Nevím přesně konkrétně, co je to za věc. Máme tady Jojo Lip Gloss. Jestli nevíte, co je lip gloss, tak je to lesk na rty. Jojo Siva lesk na rty, pomoc. Ahoj, všichni jsme vám přišli říct. Bonísek byl celou dobu tam a běhal, ale teď se rozhodl, že chce jít za náma. Protože tam plakal. Vyť. Budeš tady s náma? Jo, dobře. Tak jo, Boníček tady teďka zkoumá můj batoh. Už mi do něj leze. A je, už je tam. Boníček právě sedí v mým novým batušku. Tada. Ach jo, Boníku. On je trošku máčo. No tak každopádně, my jdeme rozbalit poslední políčko. A tím bude číslo 10. Na který celou dobu koukáme, protože je tam boubou. Takže jdeme na to. Oh my God! Sice se mi to tady teďka úplně celý rozbilo a budu to muset slepit, ale OMG! Tohle je moje nejoblíbenější věc ze všeho, i když tady mám mašle, ano, tak je to moje úplně totálně nejoblíbenější věc. To Jojo. Další lip gloss, lesk na rty, ale není jen tak obyčejný, protože na něm opravdu Jojo je. Vidíte to? Je tam moje Jojo, logo Jojo. Tak jo, takže taky se s váma rychle rozloučím. Bylo by to všechno z dnešního videa, vypíná se mi kamera. S Boníčkem se s váma loučíme, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Která byla vaše nejoblíbenější věc, napište dolů do komentářů a já musím teda říct, že jsem dneska nadšená z tohohle. Každopádně jinak moje nejoblíbenější věc byla celkově třeba ten kalendář, nebo celkově to surprise. Kamera umírá, mějte se krásně a ahoj.